by mohla právě vydržet i dva tyto cykly. K tomu právě směřujeme a snažíme se, aby jsme celou českou reprezentaci v tomhle duchu udrželi co nejdéle na nejvyšší úrovni a myslím si, že dnes jsme viděli, že to k tomu spěje. Nechybělo mnoho a viděli jsme v tomhle finále i s Denisou Štěpánkovou, která zacvičila svůj dobrý standard v kvalifikaci a zůstává náhradnicí pro toto finále, ale příležitost tedy nejspíš nedostane. Místo toho vidíme teď Julii Bravikovovou, favoritku číslo 1. Opravdu krásnou sestavou zakončila své vystoupení ve finále Julia Bravikova, velice ve vysokém tempu, ale sílu, kterou předvedla, kondici, kterou má, bylo vidět, že do toho dala vše, je opravdu znavená, ale dala do toho vše a myslím si, že bylo to na té sestavě znát a je vidět, že vybrali choreografii, která jí sedla. Její osobní trenérka, mistryně světa a mistryně Evropy Daria Kondaková si na tom dává zvlášť záležet s ruskými choreografkami a určitě je pro ní velkým přínosem, protože ještě před 5 lety ona vlastně závodila, takže jí předává ty nejčerstvější informace, které jsou pro ní potřeba i o každém.